Zjistil jsem nemilou věc. Jsem nedostal ocenění. Vytvoř kompletní maják. Co to má znamenat? Jako chtěl bych tady nazbírat nějakých milion želez zase. Tady to jsem. To jsem to tamhle viděl. Zase ta kytka tady provokuje. Ještě tři patra. Raz, dva, tři. No, nezbláznili se trochu. No tak já to jako dokážu, ale tady budu těžit. A těžit a těžit. Utěžím se tady k smrti. Nevím, jestli má moc význam. A co kdybych si dal ty cedule takhle po celém baráku? Jaký nemusel vypadat? Hůř. A to si dám, ať je sranda. To dojde. Akorát ta kytka mě štve. Jsem to tady měl tak vyměřený všechno. Mi zkazují plány. No. Takže. Musím vyrobit další cedule. Teď už vím, že jich budu mít málo. Takže zase nemám klacky. No, kolik mi z toho vznikne? Málo. Aha, ještě tady mám nějaký 16. Z toho budou 2. Takže 6. Že jo. Mám dojem, že jo. Jdu spát. Obložím barák druhou řadou. No a pak jenom sbírat železo, to se mi teda moc nechce. No a zase na druhou stranu. Kdybych si tady vyšašil pořádný krumpáč, jakože už... Není úplně blbej, jenom by mohl být rychlejší. Kdybych se vydal zas tam, jak jsem teďka naposledy byl. Já si to odsaď předám sem. To jsem si opravdu pomohl. Na ty mě to furt hází dolů, musím furt jet myší níž a níž. Tak, no zase. 1, 2, 3. A je to. No, dokud to nebude kompletní, tak to nebude ono. No i to vypadá hůř teda, než to bylo předtím. Ještě dvě řady. Tím pádem padne tohle moje geniální osvětlení. No, tak když už jsem začal, tak já to dodělám. Mně je to jedno. Aspoň uvidím, jak to bude vypadat, až to bude kompletní. Účinnost největší, abych tady udělal jenom motorovou pilu a vrm. Ale je moc pomalý furt.
Co kdybych si tam dal ten spěch? Mám tady něco, co jsem to všechno vyházel. Aha. Nebo co to je tohle rychlost? Spěch. Čekajte, já se tam podívám. Ten krumpáč. Možná by to fungovalo i na sekeru. Kdo ví? No tomuhle říkají strom, jo. Takováhle sazenice větší. Kolik to má kostek? 2, 3, 4. 4 kostky. A tady si skopu tady ten velký, jenže jak? A tenhle je takový orientační, z dálky je vidět. Tenhle je tady na prd. Budu muset vyjet nějak nahoru asi. Nebo tam došáhnu. Zatím to jde. Vystačí. Budu se sázet další stromy, abych to obložil celý dokola. Navalte všechno. Ještě pozbírám nějaký sazenice. Možná bych mohl zkusit sázet ty břízy, kdyby mohly být vyšší a ne takhle mrňavý, jako tady ty. No, uvidíme. Takže vlítnu sem. Tohle předělám na prkna, tohle předělám na prkna. Šoupnu to sem. Nahážu všechno. Do cedulí. Tak, vyrobím. Zase mi to nevíde. No, jde. Ještě tohleto. Tak. Mám cedulek, že nevím, co s ním. Když já to používám jako dlaždičky. To by musel tady celý takhle voholit. No, tady mi vznikne průh, ale to mám vymyšlený. Tam bych mohl dát žebřík na střechu. Ale jestli to bude s každým pruhem hnusnější a hnusnější. Zatím se zdá, že jo. Tak já to ale dávat zpátky nebudu. Tak, ukažte. Je to zvláštní. A pak ještě budu muset vymyslet nějaký to osvětlení. To na to asi dát nejde. To můžu vyzkoušet hned, jak mi dojde tady jedna dávka. Nedám, nikam to nedám. A to můžu řešit až potom. A ty okna, těch bych tam taky mohl dát víc. Čekat, podívám se, kde by tady mohlo být okno. Nikde. Tak asi proto je tady nemám. Maso tam opravdu naplácnout nechci. Ale tady mám ještě dřevo. Se mi křoupe sluchátko.
toho nakonec vyleze. Už to je, není. Tohle mám vymyšlený, ale blbě, protože tam nedám ani žebřík. Nevadí. Zatím mě nenapadá, jak bych to vyřešil jinak, sakra. Zvláštní je to. Odlaždičkovaný barák jsem ještě neviděl. Aha, tady mám ještě ten kabel hnusnej. Ten už měnit asi nebudu. Ne, tam to nechci. Co je tohle? Proč to tady je? Koukám, že cedule mi v pohodě vystačí. Au. Při pádu do sklepa tady pokládám ceduly. Vynecháno. Nikdo mi to neřekne. Nechaj mě žít v omylu. No, ještě tady překraju tady tu zelenou zeď. Ještě tady. No ale mohl bych si popsat barák nějakým příběhem. No, vypadá to zajímavě. To sem všechno, tady to ještě posekám. Jam. Tak. Kolik mám cedulí? Ještě pár. Jak by to vypadalo, kdyby to bylo ještě tady na tom? Co to je za zvuky? To je Enderman, já jsem tam něco napsal. D. Enderman? Kde seš? A párkrát škytnul a nic. Je, ono to jde až. No. Kde je? Bude pode mnou, na střeše není. Pode mnou bude. No. Jenže mně už je to jedno. No tak. Tady, že by byl. Je to možný. Já se tam podívám. Tam se nemůže vejít. Prostě někde tady bude. To jsem dal blbě, tohle tady nemá být. Proč se mi to nedá do ruky? Takhle. Sem už to nevíde. Tady. To jít poctivě po celým a to mi zase nevíde. Ne, žádný D. Tak stejně to blbě. Posledních 16. A co tamhle nahoru, ještě tam by to šlo? Obložení tak pořádně.
D to je kam? To je doprava, no, protože jdu furt doprava. Tak tam píšu D. A má každý jiný odstín. Co mi to prodali za šmejt? To má vší, to je světlejší. Dobrá si tím oknem. Kdo ví? No, to mi to hezky nevyšlo. Ale já ještě něco mám. Lestám. Za první mám klacky, za druhý jsem tady objevil bedny. Teda prkna. Takže všechny vyplejtvám. Aha, došly mi klacky. Takže všechny nevyplejtvám. Já bych si tady mohl zabojovat, abych měl nějaký levely, abych zase zničil pár knížek. Je zase ty... Ale už je tady. Ukaž palce u nohou. Čau. Tak, zkušenosti navalte. A hned mám hlad. Tím, co se chopím meče, už mám hlad. Ale tebe se nebojím, ale vůbec. Získal takový pocit, jako že bych se obál. Když tady měl celou armádu v zádech. Armádu bab. Jako minule. Jenže teď je tady sám. Už mu nikdo nepomůže. Jo, na melouny mi šel. No ale jako, mohl bych tady být zase trošku víc. Ten je tady furt někde pod vodu, pod tím. Ben, nechci zabíjet, ty zkušenosti potom spadnou někam dolů. Tenhle strom mi tady překáží. Nechám ho opadat. Pavouku, pojď. Mě kouši. No, pojď sem, takhle hezky mezi oči. Skočil, to jsem nečekal. Osmý level. No, tak ještě něco by to chtělo, ne? No jo, tady vlastně je, že se tyhle ty blbouni. To nedopadne dobře tentokrát. Jo, dopadlo. Takhle obejdu, aby si si neskákal do vody, aby si si nenamočil kosti. Tak tu mám trochu práce, po práce si musím najíst. Vidíte ho? Tady čeká, že tady dám zase vozejka, že pojede. Vidím mu to ve očích. Ani nemrkne. Půjdeš zpátky. Až hezky projedeme ke skeletonovi. Já jsem chtěl vystoupit! Jo, ne, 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 ne! Vystup! Já jsem zapomněl, čím se vystupuje. Jau! Jau, ne! On mě vystřelil z ukrytu. Pozabíjejte. Jsem ti pomohl, tak budem kamarádi. Jo. Ne jo. Nevděčný skeleton. Jak vypadám? Jako je hrníček. Pěkný. Moment, já nemám hlavu. Musím si vyrobit brnění. Fuj, to jsem se lek. Někdo mi tady píše na Skype nebo co? Aha.
že Creeper zjistil, že se ho nebojím, tak stojí u baráku, aby mi odprásk barák a moje obložení. Ježiši, můžu se podívat aspoň na ten barák z dálky chvíli, aniž by mě někdo otravoval? Vypadá to jak svetr. No tak dobrý, tak už jsem se podíval, tak už se můžete. Ne, ty ne. Co to je, tohleto? Syn tě, neotravuj. No a vidím, že dneska nemají svůj den, ale pavouk. No to asi ještě ťafnu. A další. Kolik mám meče? Přes půlku, tak to je ještě dobrý. No, už se jich tady trochu objevilo, a ty creepři, ty mě moc nelákají, no. Jenže já je lákám, jak to koukám. Prostě to tady všechno srovnám se zemí a hotovo. I creepři. Creepry. Ale to by mě zajímalo ten zombík tamhle jde po kolejích. Kdybych tam poslal vozejk, jestli by ho to sežralo a odvezlo pryč, to by byla sranda. A co pavouk? No, co to je? Co je za ninju? Vykoukne, střelí a zaleze. A vím, že se tam koupe a neumí vlíz, no ale... Vzdáleně to vypadá, jako kdyby měl mozek. A dělal to úmyslně. Uj. Zase ty jo. Ten maskovaný hňup. Hele, já mám luk. A mám dokonce 4 šípy. Že na mě si nepřijdeš. Hihi. Nevíš co? Můžu po něm. Tak šípy, co mi z nich vypadaly, ty jsem zase rozdal do hlav skeletona. Nebo dobře, no, tak do jedné hlavy skeletona. On jich víc nemá. No, to už tady dlouho nebylo. Tady bude druhý kravý tah. To bude krývý tah. Krý tah. Co tady šmajdalo? Jo. No. 18. level, tohle to je dost. No tady odsaď se už za chvíli nevyhrabu. No. To by mě zajímalo, jestli ten... Tohle to tady... Má to tady dřevo? Já tě slyšel. To tvoje čvachtání. Já jsem to viděl tady. A padej. No, už to padá. Jo, ty... Ještě se tady redvěš. Tak. Ještě někdo tady bučí, ale ten bude někde... Pod zemí nebude. No skoč, tak. Už to přidává málo, už to nemá smysl duhu. A zase si tady vylepším nějaký knížky. A co jsem to chtěl? Chtěl jsem dostat něco... Něco hezkýho. Ale co dělám tady? Kde jsou ty knížky? Jsem jen tam, tak. Kolik mám? 18. 9. To je přesně ono to, co chci. Ostrost 1. 9. Tak. Něco, co nemám. Třeba štěstí. Síla 2. Nebo účinnost, kdyby mi to dalo. Tady na sekeru. Já chci účinnost na sekeru. No, už to nemám kam dávat. Obrana 1 zahodím. Tadle je co? Ostrost 1.
něco chrochtá. Co pode mnou? Teď to tam mám osvětlený, ne? Fuj, to jsem se lek. Teď je tady... No proto. Ne, jděte pryč. Teď chrochtá do dveří. Tak, jsem v bezpečí. Já jsem chtěl zahodit knížku. Nějaký zahazovací místo bych tady měl mít někde. A rozhodně ne lávu, protože bych do ní omylem zahodil meč, jak mám ve zvyku. To by nebylo dobrý. Takže chtěl jsem zahodit tohle. Tam to zmizí časem. A vyrobit si brnění, jenže... Sakra. Když budu dělat ty... Že bych udělal z diamantů. To je asi škoda, těch mám zase málo. Udělám to ze železa, no, co se dá dělat. Něco potřebuju. Koukám, že všechno. Hlavu. Boty. To nejdůležitější. Další můžu ještě chvíli počkat. Mám tady tunu volovin, který patří tamhle. Jako třeba tohle. To jsem to tady viděl, 9 těhle. No to by nemuselo být špatný to tady zase zasadit. Tím sice jenom 2, ale je z toho hodně dřeva. Tak. Než tady ty trapný malý stromečky. Co tady máme dál? Melouny, ty jsem mohl. No, jabko možná mám ještě tam v bedně. No, takže co se můžu odložit? Už nic? Tady odložím oko, tady odložím kosti a lana a melouny. Tak. Jabka tady nejsou, tak je sem dám. Jo, počkat, oni jsou možná vzácní tady. Jo. Tak a jsem se chtěl dát ještě tohle. Tady dám střelný prach s těma dynamitama, abych mohl něco vymyslet. Kde mám vůbec dynamity? Zvláštní, že bych je neměl. Tady je mám. No, tak s tím bych se taky mohl začít naučit zacházet. Už mám zase hlad. Tak já jsem skončil s obložením, takže to musím ještě dodělat. Já jsem to skončil. Tady. To přehnal. On mi to tady voral. Máli mi zbednou. Pustil mi vodu. Ne, má štěstí, že mi nepustil. Pustil. Ne, tohle je to zazděný. Ještě se tam jeden topí. Jsem myslel, že mi pustil vodu do sklepa. Dobrý, no. Takže. Takže můžu opravovat. No, jenže on mi zničil ty šutry. Nebo mi je odplavil...
Já se musím podívat. On mi asi zničil, ale... Já se tam musím podívat za tím dalším. Počkat. Jeď nahoru. Na nic. Musím se tam podívat, jestli tam nejsou odplavený. Mám je? Nemám. Tak jsem přišel o šutry. To budu muset dozdít něčím hnusným. A to se mi ale vůbec nechce. Tak já si vypeču nový. Umím. Snad. No to je pěkný teda. To je teda pěkný, ale písku mám dost. Ježiši. Jistě, hnusnej creeper. No. Jo, kdyby to tady bylo kamenný, to by taková spoušť nebyla. Než mají dát tady zas někde. Nebo neplíží se vodou. No tady jsem měl vlastně dveře. Tak. Dřevo. To není ono. Mám tmavý. Jedno bych měl mít, ne? A jich mám dost. Tak. Nějaký tmavší. Jo, a teď potřebuju dvě kostky. Takže. Jak se to dělá? Tady nechám tavit nějaký železa. Mezitím tady udělám jednu věc. Vyhodím nohy. Zasadím tohle, co mi tady vyvoral. Tak. Teď bych to mohl někam uložit, ale já to tady asi nemám nikde. Ne. A můžu to dát sem. Nemůžu, protože tam patří písek. To mám úplně narvaný. Tohle to tady mám třeba úplně zbytečně, lapis. Tohle taky, zpevněný jílno. Co s tím? Zpevněný jíl. Nic z toho nedá udělat. To je asi jenom nastavení. Tak. Tak tohle dám sem, no, teď je to jedno. Kytky sebou taky. No, tak já si je tady takhle odložím zatím. Tak a co se děje tady? 10 šutrů. Tak, když je dám sem, jo, 4. No, tak rovnou, no mi to nevíde. Nevadí. Takže, co je to tamhle tmavýho loďka? Tamhle, chobotnice. No. Jo, dveře musím dát zvenku. Tady musím dát hlínu. Tu kytku, co jsem sem odložil, si zase vemu. Oni jsou dvě už.
To je zákon. Je, já tady mám i taky dřevo. Nebo nemám. Jo, mám. Já jsem ho tam nedal. No, mě tady chyběly dvě. Aha. Takže tohle mi to vymontuje. Dřevo, to má ví. Takže to má ví dřevo. Kytku už můžu vrátit. Dveře. Tak. Kytku vrátím. Dřevo vrátím. Vyspím se. Ježiš, já mám otevřený dveře. Tady by jsem vlítnul creeper, ten by mi to tady zřídil. Tak. Je tady klid. Ale pavouk. Znova obložení. Tak. Jako nový. Tamhle ten kabel se mi nelíbí. Konečně můžu pokračovat, kde jsem skončil. Šlapu v záhonku. Zase lekám, že jde creeper. Ale ono mi to snad i vyjde, ne? Tak. Takový speciální srub. No ale co tady s tím? Já bych chtěl nějak pořešit. Jo, komín jsem chtěl taky. Takže jak to pořeším? To nepořeším, tohleto. Nijak. To je zapeklitá situace tohleto. Stej čvaktáš. Já tě radši zabiju. No hele, už rostou. Respektive už vyrostly. Ale dřeva mám dost, jenže... Co s tímhle? Bych potřeboval nějaký speciální pochodně na to aspoň. Občas jsem tam nějakou šoupnout, kdyby ten květináč a do ní to dát. Nebo do něj. Nevím. No, každopádně. Tohle bychom měli. Obložený barák. No. A já se musím podívat, jak to na něm vypadá, kdybych tam chtěl dát ten komín. No, takhle tamhle, když jsem tam měl vymyšlený, tady, že bych dal žebřík. Mně se tamhle nevyšlo. No tam stejně dát nejde, tak to je jedno, že jo. Bych potom krásně mohl vyjíždět na střechu. Tak. To je krásná schůdná střecha, to je paráda. No, tady bych dal někam komín, jenže jak? To mám dát jenom normálně. Trapně kostku. Asi jo. Takže já si vemu tohle. Pak si vezmu zapalováč, ten jsem tady někde měl. Tady. Jestli mi chytne střecha. Kam to šoupnu? PC mám tady, tak by mohl být tady. Ne, tak tady by bejt nemohl. Co je? Ježiši, ono se mi to rozbilo. Tak znova. Co ty?
Míš. Na línu. Tak. Takže kde to nešlo? Tady to nešlo. Tak já to dám takhle tady. No sem to taky nedám. Když to nešlo sem, tak sem to půjde a sem to nepůjde. Takže sem to půjde a sem to půjde. Takže to dám sem. Bych to dal takhle. Možná o kousek sem jsem to mohl dát. O kousek blíž. No podívám se, jak to vypadá. Moc toho nevidím. Tady jsme lounárny. Teď jsem to podupal. No. A radši to dám ještě o ten kousek dál. Co se to tady válí? A možná bych to dal menší, ale to takový moc velký. Tak, takže bych to dal sem. A jenom jeden. Takhle. Tak. Uf, už jsem se lek, že tady něco syčí zase. Mám ekologický komín, který rovnou spaluje ty. Jo, to praská ten oheň, fuj. Ježišmarja, ne, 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 budu mi to zase hoří do prčíc. Kýbl. Chcípni. No jasně, ještě mě zapál. Jak mi to může chytnout od jedné kostky? Tak to budu muset mít dvě, jo. Kdybych měl betonovou střechu, tak se to v životě nestane. Jo, moment. Ne, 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 ne. Cípni. Já už vím, jak se to stalo. Asi. Oni z toho lítají ty jiskry občas. Pak mi to blafne. Sakra. Jak udělat bezpečný oheň? No, za prvý musím opravit střechu. No, netušil jsem, že s tím budou takový problémy. Ale co se dá dělat? Takže... Nevím, jestli mi chcíplo jenom bílý dřevo. Tak jsem měl ještě někdy ty půl bloky, ne? Jo, 14. Uvidíme, co tam bude všechno potřeba. To složitější. Tak. Co jako tady ten rantl? Aha, ono to schořelo až celý rantl až sem. Jak se vyrábějí? Takhle dva? Ne. Se vyrábějí po třech. Kde mám ten krafťák?
Až tamhle. Tak tam nedošáhnu. Ale můžu tam takhle skočit. No. Tam jsem to postavil asi blbě. Jo. Protože... to mělo být takhle. No, teď to musím opravit takhle nějak ze strany. Nebo ze spoda. Teď jsem ty cedule. No a ještě tady to vyvoraný. Tak to nebylo tak hrozný. Ještě tam šoupnu cedule, kde jsou tady. Doufám, že budou všechny. Nebudou. Jsem tady celý opálený. Jo, budou. Tak ještě se podívat, jak to vypadá zevnitř. Tady budou ještě nějaký díry. To nechci. Jenže já mám jenom... jo, takže použiju tyhle ty. Jasně. Uf, jsem tam, kde jsem byl.